Jsem rád, že mě slyšíte, to je první věc. A druhá věc je, že vás teda všechny zdravím na streamu, je to po další době. Chtěl bych to dělat teď každý týden, streamovat Brawl Stars nebo něco, co vás cokoliv napadne, napište ještě tak do komentářů. No a dneska jsem, dá se říct, že jsem to otevřel spontánně, proto taky vidíte, že mám overlay. A doufám, že tady takhle webka je v pohodě teda, protože ono to má trošku blbý rozlišení. Každopádně já dneska ani nevím, co budeme hrát, asi si nedáme Robo Rumble. Jsem slyšel, že už to nejde. Ten glitch, co byl předtím, že to už opravili, takže jsem zvědavý, kolik třeba dám dneska minut, protože minule, jak jste to mohli mít, tak jsem mohli dát 13 minut 14 vteřin, kdo využil ten glitch, který jsem ukazoval. Každopádně uvidíme, jak bude v reálu. Ale mám tady Pam a tady to vypadá dobrý tým, co máme. Wow. Tohle to vypadá dobrá kombinace zrovna. Tady si myslím, že bychom mohli vydržet celkem dlouho. A jestli chcete, tak mi napište do komentářů, že bychom příště třeba mohli natočit s fanouškama, že bych v příštím dílu streamu točil, založil nějaký klan, kam byste mohli všichni chodit a kde bych hrál s vámi. No, já teď vůbec nesleduju tu hru, ale zatím to vlastně nepotřebuju. Příští stream, příští víkend budu streamovat s fanouškama. Takže budu otevřít nějaký klan, takže kde si můžeme zahrát všichni spolu. To se zvědavé, kolik vydržíme, doufám, že vydržíme aspoň těch 3 minuty. Nestíhám číst a nestíhám hrát přitom, omlouvám se, já teď jdu hrát chvíli, že to je úplně někde celou dobu boss a vůbec si toho nevšímám, že tady je. Čekaj, teď musíme počkat, až vystřelí a dáme do něj zase. Ačkej, tak to je ještě snadný. A budu dávat větší damage, že je blízko, OK. Máme, dá se říct, dobrý. Tam nikdo nechrání, není nikdo nechrání trezor. To jsem moc teda utekl daleko od nich, teda od trezoru. Kolik jste dali třeba, dejte mi vědět, kolik jste dali na, v Robo Rumble minut. Normálně bez glitche, předpokládal. Ne těch 3 minut, 13 minut, 14. Čekejte. Už je tady. 6 minut někdo dal, jo. Wow. 6 minut bez glitche. 7 minut, 14, 8 minut. Děláte srandu, to je nějaký dobrý, ne? 9 minut někdo bez glitche? Tak to se mi nechce věřit. Okay, uvidíme, kolik dám dneska já, tak to abych dal aspoň těch 6 minut, jo. To je takový průměr, co jsi mi tady řekli. 9 minut bez glitche. Wow. OK, klobouk dolů. No, teď jdu to nahoru, moment. 10 minut bez glitcheka, kluci, já fakt nevím. Dejte mi vědět třeba, s jakým kombem jste to dali, jakou sestavu, protože mi to se mi fakt nechce věřit, že byste dali někdo 10 minut bez glitchet, jo. Já už mám co dělat, jo. Rakety! Au. Už jsme v 3 minutách. Jo, 20 minut, tak to už vám moc nevěřím. To je jako když mi říkal gamer, no, dáme hodinu, Robo Rumble. Tak jsme dali 3 minuty ani ne. Jsme nemohli dát ani 3 minuty. Teď bych věděl, že máme taky dobrý tým, takový náhodný tým, tak bych dal i 20 těch tokenů, teda tiketu, bych měl větší odměn aspoň. Příští týden tady už se rozhodli všichni, že počkejte, už to je do tujího, umři! Počkejte, já už nevím, co jsem říkal, sakra. Jo, že příští týden budu hrát s fanouškama. Tak vydržte do příštího týdne, tady ten týden, to je taky zkušební stream, příští týden bych mohl mít i dokonce overlay, který teď nemám. Vidíte, to já jsem... počkejte, ale jsme už skoro 5 minutách. Sakra, co ten boss, já ho jdu odehnat sem, pojď ke mně, proč jdeš tam? Ježiši, proč, ne, pojď ke mně, musím odehnat od toho trezoru, pojď ke mně, pojď pryč, ne, co dělaj? Pojď, umři. Ne, pojď sem. Ty boga, ne. Umře, ježiši, oh gosh. Bože. Umírám, trezor, umírám. Ježiši, chce mi umřít! Počkej, 5 minut, stále žiju. Hele, 5 minut už máme, jo, bez glitche, jo, 5 minut. A sakra, on to dává brutální damage, umři, ne. Teď musím fakt koukat na tu hru, jak tebu umírat takhle. Oh my gosh, počkej, ne, nechte ten trezor, na tu chladničku, ježiši. Pojď sem. Já to budu tankovat, nebudu to tankovat, je to těžký moc lidi, ani s bůhem se dává brutální, ne, já zase umřu. Ach jo. 5 minut 37, no.
nevím, no 5 minut 37, co si o tom myslíte? To není zrovna ideální. Dáme všechny mapy, podíváme se na všechny mapy. Budu hrát teda s náhodnýma, uvidíme jak to půjde s náhodnýma hráčima. Nikdy nehrajte s náhodnýma, když máte třeba v týmu někoho, s kým můžete hrát. A já bych si tady třeba vybral na tuhletu mapu... Co novýho Gina? Už jste viděli Gina? Já ho mám ještě teda na nízkým. To znamená, že bych měl mít lehčí soupeře, ale nejsem si jistý, uvidíme. Někdy to oni upravili matchmaking. Jep, hvězdičky. Leon, a... Nikdy nedávejte quickfires, jako tady ten, Brock, protože nikdy nic netrefíte. Pojď se, Leone! To se mi nepovedlo, to se nikdo neviděl. Okej. Leon! Leon! Ježiši, umře, aha, tyjo, ježiši, raketa u mě, žiju, stále žiju. Bum, bác, oh, dobrý. Jdu zabít Leona, počkej, umřeš Leona. A, ok, quickfire, nikdy nepoužívejte jen tak quickfire u, počkej, pojď sem na majku. Pojď ke mně. Já bych měl asi tady toho vytunit celkem, ježiši, toho Gina. Když ho mám tak na nízkým zatím, ale počkej, odpočet, to znamená, že běžíme zpátky. Abychom ten umřeli. No, samozřejmě, že tady umírat. A Leon ke mně. Ok, stále žiju. Mám 10 a utíkám pryč. Bych mohl nic nedělat, že jo, teď. Ne, přemýšlím. Nic nemusím dělat ani, snad mě nikdo nezabije. Ale nikde ani neví, kde jsem. Tady jsem. A stále žiju, pokejte. Okay. Yep, dává mi to nízky. Takže teď tím musím dát okamžitě na 500, co nejdřív. Takže mám co hrát. Každopádně Gene je dobrý, bych řekl, na Jam Grab jako dobrý support, když máte dobrý tým sestavený. Já místo toho třeba teď zahraju něco jiného. Já třeba miluju hrozně Penny. Penny bychom si mohli dneska zahrát tady v té mapě. Teď budeme mít trošku těžší soupeře. Teď už jsme hrajeme vysoký rank, takže tady to by mohlo být mnohem těžší. A se teď soustředí trošku na hru. Ok, stále žiju. Tady El Primo vzádu za námi. Uh-huh. Ok. A teď nás zabije všechny dohromady. Pojď, to zabiješ, krása. Dobrý teamwork. Medvěd proti medvědovi, umři. Tyjo, oni mají pán, teď jsem ty opět. S Penny vždycky radši myřte, pokud nejste úplně blízko, no. Pojď sem, umři. Dobrý. Ten kanon dělá dost. Dobře, ups, teď jsem to trefil. Já to budu sbírat. Teď můžete použít quickfire, když jsem blízko. A, au. Hele, medvěd, umře, yes. Počkej, tady nalevo, musíme sbírat krystálky, jenom přece. Žemy, počkej, yes. Počkej, tady je ten, tady je El Primo. Neumíraj. A ústup. Já jsem to tady netrefil, medvěd! Dobrý, běž zpátky, dobrý. Super. Teď to můžu klidně tankovat. A teď jde zpátky, El Primo jde na nás. Ten kanon dělá hrozně moc, jo. Počkejte, teď jde kem. A teď to je jednoduché, teď můžete načnout quickfire, ani nemusíte mířit. A teď ještě mám medvěda. Krása. Výhra, je to tam. Vidíte, jak jsem říkal, Nita je taky dost silná. Já vyzkouším asi Spike'a, ale nevím, jestli to je dobrý Spike na této mapu. Nemám Spike'a, tady máme mého růžového Spike'a. Hele, proč mi napadl Colt? A my máme úplně jináčí sestavu než oni, tak tohle to bude zajímavý. Tady je. Au. Já jsem uprostřed tak blbě. Pojď bůl, zabij ho. Dobrý. Já jdu doprostřed, já jsem si to postavil teď hrozně debilně, mezi obě dvě zóny pole. Kam jsi se to dostal? Tak jo, já myslím, že Spike tady zrovna není ideální. A Spike asi fakt ne. Zedil je tady dobrý, bych řekl. Umři. Taky umři, počkej, musím ho zabít. Kaktus! Shit. Dobře. Dobrý, ale já jsem zjistil, že moje role tady je, že budu bránit a oni budou útočit. To je asi jediná šance u mě. Nic jiného nemám na vybranou, takže budu muset takhle bránit a držet je takhle.
Tady blbuje, počkejte. Takže tady. Míříme. Oh, sakra. 25, tak já to neubráním sám, tak tady to máme prohraný jen tak, tak jsme to... O, počkejte, my jsme to vyhráli, lol. Bull to tam všechny zabil. Ale jak říkám, no, Spike tady je fakt jenom na obranu a na nic jiného, takže bych ho nedoporučoval. Wow, ale jen tak tak teda, ještě že ten Bull tam šel k tomu trezoru a zničil to. Ale Spike se třeba hodí spíš na Brawl Ball, bych řekl, jako obranná jednotka. Jo, počkejte. Okay, nic. Takticky nenecháme tam nikoho. Up, trfa, umři. Aaaa! Už dostal damage. Umři. Ne, to byl špatný bod. Dobrý, healnul jsem se. Počkej, ten balón tady. Počkejte, jak se to dostal ten balón. Ne. Oh, dobrý. Já jsem úplně zapomněl, že hrajem fotbal. Jo, dobrý. Umři. Jo, ten Spike tady dělá celkem hodně moc, jo. Ne. Okej, hraje, musím fakt hrát 10 minut s tady tím. Přesu Spike. A mířit s ním. Sakra, to bolí. Jo, dobře já. Zabil jsem Daryla, aby mohl dát gol. Yes! To musí říkat, ježiš, my žerajem. Teď musím hrát defenzivně, nemusím ani hrát agresivně. Nějak moc, teda, mi přijde. Nech to být, už když jsem odhodil ten balón, umři! Aha, vůbec neházi. Dobrý, tady to bychom mohli dát, kluci, pojďte, ubraňte to, pojďte pryč ten balón. Zachránil jsem to. Yes, mám míček. Tyjo, to bylo jen tak. A tak teď musím počkat na všechny, až přežijou. Co mám dělat s tím míčkem? Já to nechci hodit pryč, tyjo, ultinou. Já to pořád nechci, a já to ani nechci držet, tyjo. Okej. Okay. Myslím si, že hrajeme takhle defenzivně. Počkej. Ježiš, my jsme tady úplně tak zakotvení, že... Nedá... On si hodil vlastňáka, děláš si ze mě prdel, to si ze mě dělá, ježiši, viděli jste to, že oni hrajou spolu nebo co, to si ze mě děláš srandu, ty vogane, oh my god, super Jessie naše, super, úplně miluju naši Jessie, ty jo, úplně, když hrajete takhle s náhodnýma, tak ježiši, my jsme to měli vyhraný, každou minutu a to si zmiňuje, že si dělá prda už, tyjo. Ach jo, s kým to hraju. To je krásný vyhraný, jsme to měli. Teď to prohrajeme kvůli tomu, že asi tak, no. Já se jdu zahrabat. My jsme to prohráli, protože naše, že si dal vlastně nějaké. Dáme Mortise a uvidíme. Chce to získat co nejvíc power-upu. Aha, kde jsou všechny? Ty tady není nikde kolem nás power up žádnej. Já tady dole, se pojď. To je přeskaň skáka, teď tady pojď ničit ty. Dobrý, máme, vyděláme dál. Dobrý, jdeme dál. Mají málo životu, pojď na ně. No, dobrý, sbíráme a utíkám pryč. Jo, ale crowd tu je, tak uvidíme, hele, má taky 4. Mým cílem je tady zachraňovat tohodle. Ježíš, on tam umře, ne? Dobrý. Ježiši, teď jsem se dostal tak blbě doprostřed, to byla moje chyba. Ježiši, tam bylo tolik lidí, já jsem troll. Neměl jsem kvůli tomu jednomu jít doprostřed. Nevadí. Možná mám šance. Taky, wow. Nenech se zabít. Okej, teď ho zabila. Umře. Krása. Dobrý, teď musím hlídat co svýho, Leon tady je, Leon zabije každou chvíli Cordla se tyjo. Takže asi tak. Okej. Jsme se dostali na pěkně blbou pozici teď. Oh. Dobrý. Ty, oni jsou dva Leonové. Tak to bude prča. Okej, dva Leonové. Lo.
Tak já myslím, že tady to skončíme na druhém místě a nebo to budeme muset potáhat to Kordlas, protože já proti ním nic neudělám. Počkáme, až oni zabijou ty ostatní a potom dáme all in, no. Wow, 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 on tam někdo umřel. A teď je šance. Ne, pojď zabij ho. Ne, kanon. Ty to kanony. Neumírej, hlavně neumírej na toho, na Leona. Neumírej na Leona. 6, 5. Pojďte, zabijte Jesse, pojď zabít Jesse. A počkej, uživuju já. Dobrý, beru. Teď je naše šance. Pojď. Umři. Ah, yes, vyhráli jsme to. Je to tam, lidi. Lol. Takže i vidíte, že i když umíráte a potkáte dva Leony, které mají 11, tak to dokážete stále vyhrát. A tady vidíte sami, že ten Leon asi není dobrý na tady tohoto mapu. No nic lidi, doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak tam hodíte celé více lajků. A příští týden se nás budu těšit znovu. Příští týden bych měl točit s vámi všema, kdo přijde. Já už ani nemůžu mluvit. Já jsem asi z toho vyčetl, že byste chtěli, abych hrál s vámi. Což bych byl hrozně rád, takže založím jaký klan, než budu s vámi hrát. Nevím, jestli dojde na všechny, kdo prostě dřív přijde, ten dřív mele. Klasika. Takže nezapomeňte příští týden, příští víkend, dám vám vědět s předstihem. Dejte vědět do komentářů, co bych mohl streamovat a podobně. Doufám, že se vám stream z Brawl Stars stále líbí. A já se s vámi loučím. Krásný víkend.